ty vole! Hej, vítaj, pičo! Pičo. Mistr světa valí. Ten zase nemůže vylézt, už zase hrabe a je v prdeli. Paráda. Ty co diváčky červené, vole? Hej, Mašáš, na to se chodí. Tak pojďte. Pořádný spín úplně máš, vole. Mistr světa, jak další. Oni se vzali ruky. Diváčky červené. Pojď. Kurva, moje boty, vole. Ty se prejkej, vole, tak je ta sopa. A už zase jede dolů. A už je dole. A už je tam. A Dan? Dan spídí a už to točí ručka 160. Ty pičo, a je tam. Co pak? Co máš z ruku, vole? Ty vole, to je pičo. Hej, téma. Víš, jak to tam... Zastav to. Ty ti ani nebo to ti do podkůzne, jak dám... Jak zamlejval, piča. Pořádně, ale to jsou sady. Val? Je tam. Je tam. Kurva, se jdu na to, pičo. Každá jízdá, volá šupták, to kurvený, vole. A to je tvůj problém, chápeš? To musíš valit. Nemáš, vole. No, můžu. Já už se bojím, už. Kurva, Vál do piča, neser, vole.